Myslíš, že to bylo jako jednoduché pro mě začínat tady v Česku? Fotograf úplně, který nemluví vůbec česky, jsem začínal, já jsem do toho šel, protože ten můj mindset je fakt silný. Jo, je to business. Je to business. Jo, jestli tam nejsou peníze, tak to proč budu někam jinam dělat něco jiného. Víš, že jsi černý, že jeho tata je rasický a nebude chtít tohle fotografa. Jakože... To se ti stalo? Jako fakt? Vítejte u nového svatebního talku. Mým dnešním hostem je skvělý, úžasný a krásný fotograf Denis Fueko. Dobrý den. Dobrý den. A my se budeme bavit o jeho kariéře svatebního fotografa a o tom, jak vnímá svatební trendy a tak vůbec všechno okolo. Těšil ses? Jo, taky jsem chtěl schmotovat, takže. No. Jsi nervózní? Ne, dobrý. Dobrý? Já, Tak je s tebou fajn, takže. Hele, Denisi, jak ty jsi dostal vlastně jako k focení? Já jsem studoval všechno, co je design. Jestli znáš Bonprix, ty katalogy, jasně. Tak to prostě jsem dělal tohle předtím. Aha. No a jsem šel do Česku pracovat na tohle přesně konkrétní projekt pro jednu firmu tady v Česku. No a... Takže ty jsi pracoval jako přímo pro Bonprix? Přímo pro Což Bonprix. je francouzský? No, jo, přesně to tak. Ona to Bonprix neměla, nepracujeme pro Bonprix, pracujeme pro tebe třeba, který ty prodáš to pro ten Bonprix. Jo. Takže Bonprix posílá pro tebe produkty, co potřebuje to dělat ten design a tak. Rozumím. A je to jedna firma, jiná firma kompletně jako zvlášť. A my děláme pro to. No. A v té době 2008 ozvali nám, protože nebylo dost jako designéry tady v Česku asi, nebo já nevím. Tak my jsme přijeli, pár kluců. No a my jsme na to začali pracovat, no, ale pak mě to nebavilo. No, jsem chtěl zkusit něco samotné, no. Něco kreativního. Takže jsi pořídil foťák a řekl jsi, budu nejznámější český fotograf. Jo. Jak jsi dopracoval vlastně ke svatbám? Protože já si pamatuju, že ty jsi začínal vlastně jako newborn fotograf, že jo? Jo, na začátku, protože když jsem dělal ten Bonprix, tak jsem dělal všechno, co je pro děti, takže já jsem měl zkušenosti pracovat s dětma a tak dále, taky jsem pokračoval na ten obor. Ale pak, když jsem potkal moje Vietnamka, tak to prostě ona chtěla fotit na ty svatby, nebo mě říkala, že na svatby jsou dost peněz. A je to škoda, že to nedělám. No, tak jsem začínal, no. Takže jsi přišel na svatby. A fotíš ještě newborn, nebo už ne? Ne, to vůbec. Já si pamatuju právě, že jsem viděl třeba, ještě jsem dohledal třeba nějaký jakoby starší videa tvoje na netu. A ty máš úplně jako precizní ten baby handling, ne? Já. No, já si pamatuju vždycky, jak tam s těma mimčema. A víš, jako úplně na pohodu. A já jsem si říkal, ty vole, že jako než já jsem byl táta, tak jsem neuměl držet prostě mimino, že vždycky to tak nějak jako, aby tě to jako nepokousalo. A ty, i když jsi nebyl táta v té době, tak vždycky si vzal to mimčo, úplně jako na pohodu, ty jsi to jako naranžoval, ručičky tohle pohladil. Říkám, ty to vypadá prostě úplně jako super. Jo, já jsem na začátku taky neuměl nic, ale praxe a jsem taky jak nějak pomáhal na porodnice. Já jsem byl v porodnice párkrát a jsem tam právě učil spousta věcí. Jo. Hustě. Jo, a to mě pomohlo strašně moc, no. A ty jsi teďka vlastně táta čerstvě. Víš? Jak se cítíš jako novorozený otec? Hele, je to dobrý. Jasmínka teď má rok a půl a je to láska, je to prostě změnilo i spousta věcí o mě, jako člověk. No jasně. A je to fakt super. Lidi, dělejte děti, ty vole, to je úplně jako... Hodně dětí. Jo, je to fakt něco úžasný. Ty máš dva, máš? Dva svoje, jedno přiženěný, takže vlastně 3. Takže je to fakt super věc a jsem rád. Já si právě taky pamatuju, že když se narodil jakoby můj první, takže se mi to všechno jako otočilo o 180 stupňů a najednou celý ten život jako bereš úplně jinak. No. Je jako život trošku změnil, ale v dobrém zatím. Jo. Super. Počkej. Kdo nebo co tě jako inspirovalo v tvý tvorbě a vůbec k tomu jako začít fotit ty svatby? Ty jsi zmiňoval teda, že Lily tě vlastně jakoby nahlodala k tomu, abys jako začal fotit svatby, že je to jakoby výdělečný. A co ještě víc bylo pro tebe takovej ten jako impuls, jakože hej, jdu do toho? Mě bavilo, jako, že vydáš hezký peníze na jeden den a
a že jako nemusíš, jako třeba když jsem fotil jenom ty rodiny a tak já musím třeba fotit 2 nebo 3 dny, jo, a mám ty jeden peníze, co mám jako na jedna svatba. A to mě fakt jako změnilo strašně moc, protože jsem měl víc času dělat víc jiných věcí a tak dále. No a co si říkáš ještě? No, jestli byl ještě nějaký jako jiný impuls, který tě jako přesvědčil, jakože jdu do toho, jakože si v tu dobu třeba potkal nějakého inspirativního svatebního fotografa a řekl si, hele, tohle je prostě jako život, který chci. Jo, jako byli lidi, kteří tam jako fakt jako jsem na to, jako jsem sledoval, co oni dělali a tak dále. Určitě, protože jsem byl nový na svatbě, tak jsem musel koukat na jiný lidi a tak. A to bylo jako spíš zahraničí, no. Když jsem začal v svatbě, to bylo 2017, přesně to tak. Okay. To bylo 2017, no. A protože ještě v té době nemluvím tak dobrý česky a nerozumím moc česky, tak jsem koukal vždycky na zahraničí, no. Jo, rozumím. Ono v dnešní době jakoby spousta začínajících fotografů má problém jakoby vůbec začít. Že teďka jsou vlastně jako takový směry, že buď ukecáš někoho, aby tě vzal jako second shootera, což je za mě jakoby dobrá cesta. A druhá cesta, což je teďka otázka posledních, mi přijde jako 2-3 let, že si budujou jakoby fotografové vyloženě jakoby editoriálový portfolio. Což za mě jako není úplně správná cesta, protože nezažiješ si vlastně jakoby tu práci, nemáš tu zkušenost té reportáže a tak. Jak jsi začínal ty? Povedlo se ti jako k někomu píchnout, nebo? Hele, jo, já jsem normální, jak jsem fotil ty hotní a tak dál, a ty hotní rodiny a tak dále, tak vždycky jsem slyšel, že tam bude svatba, že já budeme mít svatbu tohle rok a tak dál. Tak prostě jsem říkal, hele, jestli budete mít svatbu, tak já vás to vyfotím za nějakou částku, jo, a protože potřebuju ty zkušenosti. No a jsem dělal takhle asi pár, nepamatuju přesně jako kolik. Je to mezi 5 a 10 třeba. A to byl v rok 2017, protože pamatuju, že 2018 už jsem měl fakt jako hodně lidí na té svatbě, no. Jo. A bylo to tak, že si tě brali i jako neskušenýho fotografa a vzali si tě jako hlavního fotografa? A nebo sázeli jako na jistotu, měl vždycky nějakýho main a ty jsi šel prostě jako ten second shooter? Já jsem byl tam jediný fotograf. Jo? Jo, tak ty svatby nebyly tak jako teď v té době. Jako. No ještě jako, že teď jsou strašně moc trendy, jo, lidi dávají víc peníze na ty svatby a tak dále, tak to nebylo takhle. Víc to řešíš, tak. Je to pravda. Jo, předtím taky jsem byl v ten ústý kraj, jo, takže je to takový, jako, že to není stejné jako Praze, jestli mi rozumíš. Jasně. Je to strašně moc rozdíl. Jo, takže v té době, jakože ty svatby byly fakt malý, 30 lidí, 40 lidí, takže je to úplně na pohodu. A protože jsem měl tu zkušenost jako fotit předtím, jako spousta let, už jako jsem fotil páry, rodiny a tak dále, tak to prostě a trošku YouTube, jo, tak nebylo tak těžké pro mě adaptovat jako na ten nový jako práci. No jasně, jenom to chtělo zažít si trošku jakoby tu reportáž. Jo, přesně to tak. Jo, já pamatuju třeba moc dobře, že jsem neměl hodně ty momentky, protože na moje hlava fungovalo tak předtím, že jako, že jsem říkal, že není jako něco důležité. Je důležité pro mě, že ty připraví tohle, já nevím, a vlastně ti vyhovovaly třeba víc jakoby fotky, které si můžeš jakoby víc jako zaranžovat. Jako, že jsem šel jako na jistotu. Jo. A ne jako jenom čekat na tu momentku, tak jsem byl fakt na jistotu. Rozumíš mě? Já jsem fotil jenom ta jistota a prostě dávám ta alba, jak má být. No. Jo. Je fakt, že já jsem jakoby moje první svatby začínal taky možná tak nějak v podobné době, možná 2018. A je pravda, že tenkrát to bylo jiný, že lidi si brali fotografa, ale vlastně jim nezáleželo moc jako na tom, jaký je, jestli má jako zkušenosti, šlo jim vlastně. Možná to bylo i jakože zažitý, že z té doby prostě předtím, tak jsi měl hlavně nějaký fotky a neřešilo se, jak moc jsou jako kvalitní. Tak v tomhle si myslím, že jako dneska mladí fotografové to mají jako daleko těžší, no. Jo, protože to je Instagram. Jo. To je ten problém. Předtím byl jenom Facebook a nebyl tak jako velký, ale od 2000, dejme toho,
20 začínal hodný ten Instagram. Jo, pravda. A víc ty influencery a prostě a ty lidi otevřou oči, no, kdy vidí jako, no, tohle chci na svatbu, ty jdeš na svatbu a všechny ty trendy, No, jestli jasně. prstinky takhle, nebo ty brýle, nebo takové věci. A tohle věci oni viděli na Instagramu, to jsme neměli předtím. To je pravda, no. Že vlastně teďka máš možnost si to jako porovnat, Přesně, tak no. chceš jako by to lepší vždycky. No, a spousta lidí vidí, jako, že vidí ten trend třeba a chtějí to úplně stejný, takže jako dávají víc peníze na to. Takže teď na ty svatby víc peníze než předtím, ale je daleko víc peníze než předtím, hodně. Jak byste teda doporučil jako dneska mladým fotografům, co chcou dělat svatby, tak jak by měli jako začít? Já vždycky říkám, zkuste se někam nacpat prostě jako ten second shooter a nabrat jako ty zkušenosti. Hele, první věc, 2 nebo 3 workshopy. Nějaký jako nějaký člověk, který fakt dostaneš o to nějaké informace a nejenom jedeš tam a jenom fotit a jedeš domů. A pak prostě YouTube, prostě tam všechno je. Na YouTube je úplně všechno, pravda. A pak prostě, jak jsi říkal, jako, ať jedeš jako 2-3krát s další jako fotografem, to pomáhá strašně moc. Ale tady všechno málo kdo to chce dělat. Je to tak? Jo. Málo. Já jsem vzal třeba 2-3krát, jakože studenty se mnou. Jo, ale jako fakt hodně málo, co to dělá. No. Ono je jakoby blbý, mně přijde, že jakoby ty mladí fotografové si myslí, že my, co jsme jako zkušenější, takže je nechcem vzít. Ale u mě to třeba je, že bych i chtěl, ale že ty novomanželé to nechcou. Já jsem s tohle nemám s tím problém. Mám s tím problém, že to tady trošku funguje tak, že oni dvoje kamarád na ten čas, že má o tebe všechno, co chce a pak ty vyhodí. Jestli mě rozumíš. Chápu, no. Chápeš, ne? Jo, že jo. ty jsi nejlepší, jo, a on bude s tebou. Dokud se mu to hodí. A tohle stalo pro mě 2-3krát a to je právě proč teď vyberu fakt, kdo vezmu se mnou jako na svatbu. Třeba ty lidi, kteří byli se mnou na svatbě teď, jsou všichni jakože od spolu workshop třeba. Jo. Ty lidi, kteří fakt znám moc dobře a jsou kamarádi, jde mi to víc než jako kolegovi. A jde ti víc jako i o to udržování toho vztahu, přesně o tu tak. spolupráci Jo, a tak. přesně to tak. Jo, chápu. Jaký byly tvoje začátky jakoby s ohledem na to, že jsi byl jako v Čechách, ne extra jako dlouhou dobu, takže jsi neuměl ještě jako dobře česky, předtím jsi žil ve Francii, takže typu, že jako tvoje hlavní jazyky jsou francouzština a angličtina. Tak jaký to bylo jako s ohledem na to, že Čechy jsou fakt jako takový typicky, ty vole, víš, jaký jsou Čechy prostě? A to bylo jako vtipný, protože v 2008 lidi ještě fotili třeba na bílý plátno a mají ten hobací kuně. Chápeš, ne? Jo. Jedeš do ateliéru a fotíš prostě tam 2-3 fotky, platíš prostě něco a jedeš dál. A teď takhle fotili všechny ten 1 rok nebo 2 roky a tak dál. Pamatuju, když jsem fotil, tak jsem neměl ateliér, jo, ale jsem měl takhle okolo mě lidí, a oni viděli, že dělám ten design a vždycky mám foťák se mnou a tak dál. Tak vždycky říkám, nechceš nám fotit, a protože nemám ateliér, tak jsem šel fotit do parku. Jo, tak když jsem fotil v parku a venku a tak dál, tak to děti jako, že měl, jakože byli víc volní, než šli jako do ateliéru. A tohle pomohlo strašně moc, no. A začalo to tak. A ta klientela, co si tě brala, tak byly ale jakoby spíš jako městský lidi, co umějí tu angličtinu. Zase jako nemůžu si představit, jakoby, že si tě objedná prostě Pepa z Horní Rožínky, který se anglicky v životě nenaučil. To byly třeba, protože ambasádu každé 3-4 měsíce dělá prostě setkání pro všechny lidi. Jo, posílají pozvánku, jo, jedeš tam, prostě nějaký prostě den děti třeba dělají nějaký pozvánku tam a přijdou lidi, tak jsem byl na tohle věci. Jo, a třeba nějaký jiný Francouz, který tam bydlí, má rodinu a žije tady v Česku. Jo, tak takže ty jsi začínal vlastně fotit třeba i pro jiný Francouze, který žijí jako v Čechách. Jo, já jsem fotil prostě lidi, kteří jsou mechani. Takže primárně vlastně jako cizince. Jo, to bylo, my jsem mluvil normálně anglicky, jsem nepotřeboval mluvit česky, no. Takže to nebylo jakoby tak, že by si tě hnedka jako z fleku objednávali prostě jako typicky český páry ne, a řekli si, hej, my chceme prostě fotografovat, co mluví anglicky. To začalo potom, no. Jasně. To začalo potom, kdy jsem stěhoval do Chomutova. Jo. To už byl jakoby známější, že jo? Jo, už v té době jsem už měl jako
jako už zkušenosti Jo. a už lidi začali vidět o mě. No. V jakém roce jsi měl svoji svatbu? 2019. A kdo ti fotil? Barbora Bisiaková. A jaký to bylo? Bylo super. Jak na to koukáš jako z pohledu toho, že jsi svatební fotograf No. a vždycky musíš svěřit tu svoji svatbu jako někomu jinému? Já od začátku, kdy jsem začal mluvit na svatbu, já jsem viděl, že Barbora bude mě fotit. Aha. Protože to bylo skoro, já nevím, protože jako člověk, jak ona je, tak je to parádní člověk, to je první věc. A druhý věc, že ty fotky jsou prostě hezky. Jo. Jo. Takže jsi cítil tak, že prostě to bylo jako v pohodě. Jo, já jsem to vůbec ani neřešil jako moc nějak. Jo, neměl jsi jako vůbec jako záchvěvy profesionálního charakteru? Ne, vůbec. Jakože, tohle bych vyfotil jinak. Ne, kámo, já jsem měl 280 lidí tam na to svatbu. Tak to jsi neměl vůbec čas řešit, kde je Vůbec, fotograf. já mám Vietnamku, tyjo, to je úplně... Jo, chápu. Vietnamské svatby jsou velké. Jo, já jsem... A slaví se jako, několik dní, že jo? Já jsem v ten den jsem vůbec jako... Já jsem nic nevěděl. Já pamatuju ani jako, že... Jak se jmenují ty hry a tak dále, to vůbec. Svatební hry jste neměli? Ne, jsme měli, ale já jsem nebyl tam. Já jediný, co pamatuju, že byl moje první tanec. Já, ale protože bylo tak moc lidí a ještě jakože byli tam jako Francouzi, byli tam jako lidi z Německa, lidi z Vietnamu, lidi prostě jako z Anglie, jo, a všichni jako nemluví spolu a to bylo jakože... Jako bylo to hezky, jako bavili všechny jako spolu, byla to party, kdy koukám na video někdy takhle teď, ale jako já vůbec nic nepamatuju. To je hustý. Já pamatuju jenom fakt jako pár takhle momentky. Uteče to hrozně rychle, že jo? Já. A my jsme měli obřad ještě odpoledne, kolem 3 hodiny, myslím, něco takového. Jasně. Já. Takže potom hned jakože... Je fakt, že vlastně nejstěžejnější část té svatby je to po tom obřadu a to pak uteče jakoby hrozně rychle. No? Já myslím, že jsme měli obřad v 15 hodin. No, chtěli jsme to v 14 hodin, ale nebylo všechno hotové, tak my jsme to posunuli do 15 hodin. Jo, takže tak, no. Hele, a kdybys měl mít jako znova svatbu dneska a nebyl bys svatební fotograf a vlastně bys jako se neznal s nikým osobně, koho bys si třeba teďka z úspěšných jako českých svatebních fotografů vybral na svatbu? Můžeš říct víc klidně, takže kdo ti přijde inspirativní? Hele, teď jakože, jestli budu mít svatbu... Můžeš říct mě klidně. Jo, jestli budu mít svatbu teď, tak nebudu mít 280 lidí. Možná do 50. OK. Jo. A možná jenom rodina. OK. Jo. Tak to můžeš udělat vlastně obnovení svatebního slibu po 10 letech a udělat si party jenom s mými lidma. Může jenom fakt rodina a fakt jenom jako úplně na pohodu. A nebo někam úplně pryč. Jenom my dva třeba. A kdo bude vybrat jako fotografa, ty vole. Hele, jsou spousta lidí, kteří jsou fakt jako, že mají hezké fotky. Je teďka jako hodně fotografů, jako fakt hodně fotografů mají hezké fotky. A nemůžu takhle vyjmenovat někdo a nechat někdo jiný. Jsou spousta moje kamarády, kteří fakt mají hezké fotky. A stejně záleží hrozně moc jako na tom osobním přístupu. Já jsem hrozně na osobní, jakože, jak si tím dobře ten člověk. Takže asi souhlasíš i s tím, že vlastně ten osobní přístup a to, jestli ti ten člověk jako sedne, tak dělá vlastně v té dnešní době asi ten největší jako rozdíl. Je to ten největší big deal, jak si toho fotografa vybrat, že jo? A možná ani nebudu zmínit, možná ani nechám bára. Jak bys teda doporučil třeba novomanželům, že by si měli jako vybírat fotografa dneska? Čí kráso. To je brutál. Hele, jaký si koukáš na celý alba? Jo, to je docela dobrý poznatek. Jo. Je fakt, že tohleto dost separuje vlastně potom ty fotografy, co mají jenom editorial style a neriskuješ tím to, že si vybereš někoho, kdo tu reportáž neumí, protože tu reportáž pak vidíš celou. Jestli koukáš na celý album. Jo. Jako pravda, náš je chyba, jako všichni fotografové, náš je chyba, že děláme jenom ty hezké, krásné fotky na Instagramu. Jasně. Jo. Chceš se prezentovat těma nejhezčíma. A to je normální věc, Instagram je to tak udělaný, ale jako doporučuji koukat na celý album, někdy. Ten klient musí mít možnost vybrat. Jo. Určitě. Přesně to tak. Spousta fotografů dělají tohle chybu
a spousta lidí, nebo aspoň klienti to mě to říkali. Hele, my jsme byli u tohle fotografa a jedna fotka my jsme dostali jenom v černobílý a když jsme chtěli barevný, tak on to nechtěl dělat, protože to takhle má být. Takhle má být černobílá, víš co, to nejde, no. Chápu. Aspoň pro mě, jo? To je moje osobní názor. No a pak teda dát si schůzku s více fotografama třeba a vybrat si fakt jako toho, kdo ti jako osobně sedne, že jo? Jo, to je taky, no. Protože jestli nesedneš ten fotograf, tak je to pak špatný. Ono spousta lidí si neuvědomuje, že s tím fotografem to je druhý nejbližší člověk, který tam s tebou je na té svatbě. První nejbližší je nevěsta nebo ženich, záleží, kdo seš. A druhý nejbližší, co tam s tebou je celý den, od rána do večera, furt na tebe mluví, vole, furt ho cítíš v podstatě a je u tebe na pár centimetrů, tak je ten fotograf. Já spoustakrát vím o věci a mám věci u sebe, které jiný host nemá možnost. Nesmí na to koukat, nebo jenom ženich nebo nevěsta. Jasně. Jo. Spoustakrát to stalo tohle pro mě, protože jsem vždycky tam. Ani si sedím tady a oni jsou tam, prostě vždycky jakože kontroluju. No jasně. Jo. A já mám rád, já fakt mám rád, že jsem takhle, ten člověk, že sednu ten člověk, víc než že... Určitě se ti pak i líp jako pracuje, no, když jste na stejný vlně s těmi lidmi. No a stalo se ti někdy, jakože to vypadalo s těma novomanželem jakože v pohodě, jste měli jako schůzku, sedli jste si, všechno dobrý a pak na té svatbě prostě se stal třeba nějaký jako průser nebo nějaká jako vtipná situace? Jo, stalo, že třeba ta svatba končila kolem 11 večer. No a končila s policajtama a tak dál. Rušení nočního klidu? Ne, ale jakože to tady nemůžu to říkat. Jdem k tvýmu focení. Jak bys jako popsal ten svůj styl? Já vím, že jakoby máš celkem jako svůj rukopis, nebo jakože hodně svůj rukopis, ale zároveň jako dáváš prostor jakoby těm trendům, jakože rozmazaný fotografie a tak. Co prčeli letos? Hele, já vždycky, já mám čistý, jako, nevím, jestli čistý nebo ne, ale mám čistý klienty, kteří oni jsou otevření na všechno. Já nemám klienty, kteří, hele, já vůbec nechci ty trendy, anebo ty druhé klienty, jak si jenom trendy. Já mám ten člověk mezi, který otevřený úplně na všechno. A já vždycky zeptám. A to oni tě berou jako profíka, milujou tvoji práci a berou si tebe a nechávají to vlastně jako v tvých rukách. A já vždycky jako zeptám, hele, chcete tohle styl, jaký chcete styl, protože já nemám konkrétní jako styl a můžu jakože dělat tohle nebo tohle podle přání, jako to nejvíc třeba. Nebo to můžeš přizpůsobit i tomu, v nějakém je to místě a tak. Přesně to Když to děláš jako v hotelu, tak se hodí víc takový ten Hollywood style. Přesně to tak. Jo, a mám pocit, že fakt ty klienti jako vždycky chtěli jako všechno. Jo, a protože tam dávám úplně všechno a oni potom jako 100, 700 fotek třeba nebo 1000 fotek budou brát jenom ty nejlepší, co oni chtěli, no. Takže vždycky to dělám takhle, takže jako vždycky zeptám, vždycky jako na zkoušku jako zeptám a vždycky napíšu. A ten den před svatbou, večer nebo ráno, v ten svatební den, tak prostě koukám na všechno, co jsem psal, nebo co jsem domluvil s tou nevěstou a... Si dej si poznámky prostě, abys věděl, jak jste se domluvili. No. Jasně. To je prostě jako pro mě základ, no. Zeptat jako na tu zkusku, jako co oni chtěli a co nechtěli a tak dále. A spousta lidí jako na čistě, jakože hele, Denisi, jak si fotky, jak to děláš to ty a mě úplně jedno, já jsem tvůj a dělej, co chceš. Takže to pomáhá taky, no. Pak si tíš jako líp a pracuješ líp, no. Máš nějaký oblíbený moment na té svatbě, jakože, který je fakt tvůj oblíbený jakože, na focení? Připravy. Jo? Já to miluju, nevím proč. Tak to? Nevím. Je to divný, víš? No, nevím. A jakože baví tě na tom vyloženě to focení toho, jak se jako cítí, jak jsou nervózní, jak se oblíkají. Jak dělají chybí a jak prostě, tohle ne, tohle jo. Protože to je vlastně jako nejvíc spontánní možná ten den. Já nevím, ale ty připravy pro mě je takový, jako, že jsou dobrý, no. No možná, když to tak jako uvědomíš, tak je to vlastně jako poslední moment, ten den, kdy ty novomanželé jsou sami sebou jako úplně pure. A potom mám rád tatínky. Tatínky? S nevěstou.
OK. Že tam jsou ty emotivní momenty právě jako mezi... Jo, jako připravy pro mě to miluju, ta atmosféra tam. A potom, jak tatínky čekají na nevěstu třeba, já vždycky mám rád dělat ten first look, třeba jestli je to možný. Jo. S tatínkem. Jo, s tatínkem. A jak oni chodí spolu. Je pravda, že... Já nevím proč, ale jako, že... Má to svoje kouzlo, no. No, já jsem to vždycky jakože koukal tak hezky na to. A taky to jednou zažiješ vlastně, viď? No, právě. A je pravda, že first looky se dělají jak jako s ženichem, tak s tatínkem. No. A vždycky s tím tatínkem mi to přijde jako daleko víc emotivní. Spousta holky mají fakt dobrý vztah s tatínek, víš, a ten tatínek pomáhá strašně moc jeho dcera. No, jasně. A ona, jak je nervózná na ty přípravy, a pak prostě má ten first look s tatínek a přijde pro ten nejbezpečnější místo a on ji obejme. Přístav klidu a míru. Ty vole, to je fakt jako, že to dají mám rád, no. Nevím proč, ale fakt připraví a tatínkovi, no. A pak jako opravdu jako někdy jako obřád, jako ty slíby jsou hezky někdy. Hele, co ty a úprava jako fotek? Většina fotografů asi si myslím, že jako upravuje hlavně jako Lightroom, nebo většina svatebních fotografů upravuje hlavně Lightroom. Ale furt jsou jako takový, který jako retušujou třeba hodně i ve Photoshopu a tak. Já nemám Lightroom třeba. Ty nemáš Lightroom? Já nemám Lightroom. To si děláš srandu, ne? Ne, fakt, já jsem nikdy nepoužíval Lightroom. Vůbec. OK, a v čem upravuješ? Photoshop. Takže Camera Raw. Camera Raw, no. A tam jedeš jako všechny úpravy? No, úplně normálně všechno, co potřebuju. Kolik? 700, 800 tisíc fotek, dám to rovno. Tam mám a opravím. Takže dáš nějaký jako preset, ne? Jo, jako dám pak tam moje preset, nebo jako, který potřebuju. Poladíš a děláš pak třeba i ve Photoshopu přímo jako něco? Ne, to ne. To neotevřu Photoshop. To je moc náročné. Tak jako skoro jako Lightroom, no. Jenom je to Photoshop, no. No jasně, no. Ale jakože žádný hloubkový retuše, beauty retuše a tak. Na svatbě ne. Zbytečný. Hlavně mně pak přijde, že to neodpovídá jakoby tomu, že zachycuješ nějakou realitu. Je to reportážní fotka, že? Že by to mělo odpovídat realitě. Jako někdy, si tam koš nebo něco, tak to dám to pryč. Ale jako v Camera Raw. Neotevřu to jako Photoshopový. Hele, já třeba nepoužívám Camera Raw, ale řekni mi, taky tam už jsou jako ty funkce teď jako z hlediska jako retušování skrz to AI-ko. A je tam všechno od jako dlouho, jakože to není jenom tenhle rok. Víš, od 2019, 2018, ten Camera Raw můžeš jako dát pryč popínka třeba, nebo popínek. Popínek nebo no jako ale něco tady. Teďka třeba v Lightroomu za poslední rok tak hodně jako přibyly jako funkce, co se týčou jako umělé inteligence, to znamená retuše jako s umělou inteligencí, který jako jsou fakt jako topový na odstraňování jsou v Lightroom věcí. Jsou v Photoshopu taky. Jsou tam taky. Stejný. Myslím teda, no. Šetří ti to hodně času, mě docela, jo. Jo, to určitě, no, pomáhá, no. Že už to není takový matlání, jak s tím retušovacím štětcem předtím, ale fakt označíš celý. Jo, teď jenom označíš a jedeš dál. Jak vypadá tvůj ideální klient? Ten, který mě zaplatí včas. Tak to máš jednoduchý to, požadavky. Není vždycky. Nestává se ti jako vždycky, že zaplatí včas? No, tak ne vždycky, no. Tím si musí projít každý asi jako občas. Já, to je normální věc, i do dneska, i po 16 let práce. A jak vypadá jako vizuálně tvůj jako ideální klient? Nebo tvoje vysněná svatba, kterou chceš fotit? Co mám rád? Co mám rád? Ty lidi, kteří nikdy nefotili. Jo, že jsou úplně jako nepolíbený a je to... Ty lidi, kteří nikdy nefotili, ale chtěli hezké fotky. Jo, to mám fakt rád. Proč? Protože jestli má trošku challenge, jako. Jo, že to je pro tebe výzva. No tak je to, víš co, tak je fakt, že fotit modelky je jednoduchý. Přesně to tak, jestli jedeš pro někoho, který jako umí fotit, tak to prostě jede fakt rychle a neužiješ to focení. No jasně. Neužiješ jako to tvoje práce a co děláš. Ale jestli prostě fotíš někdo, který jako neumí fotit, nebo jako fotit jenom jednou nebo dvakrát, a tak to mám rád, no. To mám rád, protože já mám fakt něco, jako, co je dobrý o mě, že, a můžu to říkat nahlas, nechci jako, ale umím fakt pozovat lidi. Já mě úplně jedno, jak je to prostě velký, malý, a umím fakt pozovat lidi spolu, no.
Že víš jako vizuálně, jak to má vypadat. Já když vidím ten člověk, tak vím moc dobře, jak ho budu pozovat. Jasně. Jo. Že nebudeš u vysoký nevěsty a malýho ženicha dělat tohle, ale víš přesně, jak si je tam hodit, tak. Aby vypadaly vejškově stejně. A stalo hodněkrát, že mám nevěsta jako vysoká než ženichem a vůbec to nevypadalo tak. Jasně. Jo. A vidíš ale nějaký jako zásadní rozdíl třeba mezi jako českýma a zahraničníma? Nebo mezi svatbama, kde se berou jakoby Češi a kde se berou jako cizinci? Vím, že jako různý národy mají nějaké jako svoje jako tradice. Ty máš ženu Vietnamku, takže víš, že vietnamské svatby jsou jako velký. Mm-hmm. Ve Vietnamu předpokládám, že se to slaví i 14 dní, nebo jak dlouho? Že tam to má jako fakt na díl. 14 dní ne? Týden? Vím, že třeba zase jako ruský svatby jsou hodně jako, že musí toho hodně jako sníst a vypít, aby bylo vidět jakoby ta hojnost třeba na tom stole. Jaký vidíš jako zásadní rozdíly mezi těma zahraničními a českými? Nebo který tě baví jakoby víc? Hele, mě baví víc možná ty český, klasický. Mm-hmm. Jo. Jako fakt promyslím jako na to teď, jak mám, jako když seš, takhle, já to řeknu, jak to vidím teď, jo. Mm-hmm. Když seš mladý, jo, a máš hodně času, jo, tak ty zahraničí jsou dobrý. Protože lítáš tam, jo, a budeš tam minimálně 2 dny předtím, nebo jeden den předtím. Fotíš to svatbu, a pak jeden den dál a pak vrátíš si tomu. Ztratíš strašně moc času. Jo. Teď, jak mám to dceru, tak radši vezmu svatbu tady. Jo. A večer jedu doma a budu s ním. Je to pro mě strašně moc důležitý, než to svatbu někam jinam. Furt je to práce, že? Tak dostanou zaplacený. Hele, i když jsme u toho, že je to furt práce, ty jsi vlastně jako v jednom podcastu zmínil, tam padla vlastně na tebe jako otázka, jestli to děláš pro biznis nebo pro zábavu, nebo jak to bylo? Já. A ty jsi řekl, že pro biznis. A strašně se na tebe jako snesly hejty v té době. Protože si mysleli všichni asi, že to děláš jako z lásky. A z dobroty srdce. Láska neplatí nájem, no. No jasně, no. Chceš to nějak rozvíjet? Změnilo se to nějak, nebo furt děláš prostě svatby, protože je to business? Já jdu business. Jako já mám rád, co dělám, ano. Já, to práci mě dával ten život, co mám teď. A je fakt jako hezký život, co mám. A myšlenka je pořád stejná. Jo, je to business. Je to business. Jo, jestli tam nejsou peníze, tak to proč budu někam jinam dělat něco jiného. Je to jednoduchý. To je strašný. Já jsem myslel, že to děláš z lásky. Protože jako já, ano, mám rád moje práce, jako zabava. Ideální je, ale když tu práci potřebuju žít zase. No jasně. Rozumíš mě? A ještě ten druhý věc, že to moc lidí to neví, co to je. Že na to focení je hlavně svatební fotograf. Jo, jako my nemůžeme držet jako do 60 nebo 70 let jako pořád fotit. Já osobně nechci být v 50 letí běhat za dětma na svatbu. No jasně. Takže mě 40, kámo. Takže já mám ještě možná 5 let práce a pak už jako papa. Možná 10. Ne, jako dobrý, tak mezi 5 a 10 let, no. A pak už jako musím končit. Je to pravda. A já končím 20 let dřív než ten druhý člověk, který má normálně práci. Kdo mě bude zaplatit? No jasně. Na ten 20 let, jako na ty další 20 let, jako. Dochod určitě nebudu mít dochod. Já si myslím, že jako každý se zdravým rozumem musí jako pochopit, že pro nás, pro svatební fotografii je to prostě biznis, je to práce. Jenom my máme jakoby tu výhodu v tom, že je to práce, která nás baví. Jo. Která nás naplňuje, baví, která je krásná. Moc. Přesně to tak. A tak. Takže můžeme to dělat s láskou, ale prostě láska nezaplatí ten nájem. Je to tak. Na konci prostě já mám dceru, který ona potřebuje tohle a já mám drahou Vietnamku, který ona prostě má strašně moc požadavky. Nebudu ukradnout někam. Ještě jsem černý, to mě zabijou hned ty lidi tady. Toho nechceš, ty vole. Ty vole. To jsou úplně klasický klišé, vole. Víš co? Hele, když jsme u těch cen, tak za kolik ty máš teďka jako svatby? 40. Začínáš na 40? Začínám na 40, no. Já mám i balíček za 120 000. To je hustý. A samozřejmě víme, že jako spousta fotografů fotí svatby jako třeba za 10 000. Co si myslíš jako o tom rozsahu, nebo o tom diametrálním rozdílu mezi fotografama, který fotí i za 5 000 ve finále jako svatbu? Já myslím, že jestli jsi jako fakt profesionální fotograf a půjdeš na svatbu a neděláš nějaký prostě chyby a nějaký
tam pruser, tak to prostě ta cena musí být mezi 30 a 50 tisíc. Jo. A jestli jsme všichni mezi 30 a 50 tisíc, tak to bude ještě hodně, to bude fakt dobrý. Pro nás všechny. To ano. Jo. Ale bohužel, protože potom ty lidi, jako dejme to, ty klienty nebudou mít jako možnost vybrat. No jasně. A máš jako nějaký... A nevybíráš podle ceny, vybíráš pak už jenom čistě podle portfolia, čistě podle toho, jak ti dosedne. Přesně to tak, ale spoustakrát prostě vidíš nějaký fotograf, který prostě fotí za 10 tisíc nebo za 15 tisíc a my třeba víme, že se tím jako uživit nedá prostě za 10 za 15. Jo, za 10 tisíc to budeš mít, jako budeš mít 400, ani si budeš to mít plný, jo, plný jako všechny soboty, budeš mít 40 tisíc. No jasně. Jo, 4 svatby, dej mi 10 tisíc dáš na sociálním, na zdravotním. No, 10 tisíc jako... A ve finále nevyděláš si ani na tu jako techniku. Kámo, co budeš dělat? Jako? Jo, je pravda, že jakoby tyhle ty částky kolem 10 tisíc, tak se týkají fotografů, který mají nějaký main job. Jo, oni mají main job a o víkendu si přivydělávají. Jako, přesně to tak, ale jako, tohle to musí se změnit, no. Je to v podstatě jako kažení toho trhu, že? Jako já nemám problém s tohle lidma. Jako popravdě jako nemám problém s tohle lidma. Jo, tak je to jedno, ty si svoje zákazníky najdeš, že? Jo, prostě, ale jakože je to není fér ohledně jiní lidí, kteří postili jeho práci, protože chtěli jenom věnovat prostě a to focení. Není to fér vlastně jako vůči tomu řemeslu jako celkově. Jako, protože... není to fér pro jiný lidi. Pro mě je to jedno, protože já mám už moje klientela, už mám práci, jakože rezervuji jako svatby 2 roky dopředu, někdy jako rok a půl dopředu, rok a půl, 2 roky dopředu. Jsem v pohodě zatím. A prostě ale není to fér ohledně jako ty lidi, kteří jako fakt už mají jako třeba 5-6 svateb, jenom 5-6 svateb za rok a chtěli mít víc, tak to prostě není fér ohledně tyhle lidi. Je fakt, že nejvíc to komplikuje život těm, co začínají, nebo těm, co jsou jakoby mírně pokročilí, tak pro ty je to vlastně jako blbý, protože jim tu práci za normální peníze užírají lidi, kteří mají full-time práci a jenom si vlastně jako přivydělávají v sobotách. No. Jo, a spousta lidí, jako, že to dělají. No. Jako, já s tím nemám problém, já prostě jsem v klidu. No jasně. Jo. S tím prd neděláš. Ale jakože, ohledně jenom ty, kteří začínají a chtějí mít jako kariéru, no. To je strašně moc, jako, spousta lidí říkají, já nemůžu to třeba dělat víc, protože mám konkurence tohle vedle mě. Dobře. Jak ty vnímáš jako konkurenci? Jak se vyrovnáváš s konkurencí? Nebo řešíš vůbec konkurenci nebo nějaký konkurenční boj? Neřeším, ani jako na to nemyslím. Nikdy jsem neříkal, že tohle kluk ukradl mě práci nebo jak něco takového. Vůbec ne. Ty seš teď na Nikon a ty seš teď na Nikon škola a děláš úplně stejný, co dělám já, ale sedím s tebou tady. Musím stydět. Víš, jakože já jsem rád pro tebe. Když jsem slyšel, že jedeš do Nikonu, tak hned jsem ti říkal, hele, je do toho. Je to prostě fakt parádní rodina. Jo, a myslíš, jako, že jsem naštvaný, že ty jsi začal být jako učitel taky na Nikon škole jako já. A my fotíme úplně stejný, jako my máme jako svatby, páry a tak dál. Vůbec ne, že jsem rád pro tebe a je to právě dobře pro ta firma, ať má víc stylu, ať má víc jako možností pro ty lidi, kteří chtěli jako učit. Takže tak. Druhý věc třeba chata. Naší chata třeba. No jasně. Já to miluju. Já ani nebudu zavolat nikoho. Je to skvělý, protože... Chápeš, ne? My potkáme každý rok, teď máme kolik, 5 let, každý rok potkáme, pojdeme na chatu, na 2 noci spolu, jenom chlapi prostě užijeme a nebudu říkat, hele, já tohle nebudu ho volat, protože ho nemám rád, nebo jakože, protože je to moje konkurence, nebo něco takového. Možná už to bereme jinak, tím, že jako máme zkušenosti, tím, že jako máme ty zákazníky. Jo, to možná, že jenom ty mladí lidi, nebo možná jakoby tím, že třeba jako bojuješ o ty zakázky a nemáš ty práce dost, tak daleko víc třeba řešíš konkurenci a řešíš prostě, jestli se nějaká rodina jde jako vyfotit k tobě nebo jako k někomu jinému. Ale prostě když jsi v pohodě, nepotřebuješ něco takového jako vůbec řešit, ale stejně je to blbost. Takže práce si myslím, že je pro všechny dost. Já myslím, že ty lidi
který řeší konkurence, že oni musí to jenom vymyslet jinak. Ty musíš vymyslet jako ta konkurence. Jiný mindset, přesně to tak. Protože všechno je tady na hlavu. Já myslím, že to bylo těžké, že bylo jako jednoduché pro mě začínat tady v Česku. Já fotograf opět, který nemluví vůbec česky, já jsem začínal, já jsem do toho šel, protože ten můj mindset je fakt silný, že já prostě věřím na law of attraction. Víš, co to je? Co znamená law of attraction? To znamená, že tohle rok budu bohatý. Ja? Prostě tam velká procenta, že budeš bohatý. Tohle rok nebudu bohatý, taky tam vůbec nebudeš bohatý. Já tohle rok budu hubný. Ja? Nebo tohle rok nebudu hubný, tak vůbec nebudeš. Chápeš, ne? Jestli vymyslíš jako, if you think prostě big, you will be big. If you think small, you will be small. Jestli myslíš jako v malým, tak to budeš vždycky malý. A jestli vymyslíš jako velkým, tak to budeš velký. Jak se v Čechách říká, že to, co od vesmíru chceš, tak to ti vesmír dává. Prostě. Já na tohle, přesně tohle, to bylo moje jako věta na celý moje kariéra. A to je právě proč. A takhle si narodil třeba spolu workshop. Rozumíš mě? Já to prostě jako, že fakt jako vždycky myslím, víš, a neříkám, hele, jestli to dělám tohle, tak to bude hezky. Já neříkám, jestli. Víš, já říkám, já to budu to dělat. Budu to dělat a bude to hezký. Takže tohle lidi, kteří řeší konkurence, jestli oni to jenom vymění to jinak a myslí to tak, jakože, hele, já mám tohle vedle mě, jeden fotograf, který je fakt dobrý, jo, a dobrý jako já, ale jako, a bere to mě trošku od mě klienty, co já musím udělat, ať prostě jedu krok nahoru, jo. Naopak třeba ty naše chaty jsou super v tom, že se navzájem jako inspirujeme. Přesně. Navzájem si předáváme nějaké informace v tom biznise. Přesně to tak. Vlastně si a ta chyba, co ty si dělal ty, já to nebudu dělat, protože ty si dělal chyba. Jo, poučíme se navzájem. Přesně to tak. A vlastně ve finále to vedlo k tomu, že my si ty zakázky navzájem ještě jako dohazujeme, že jo? Ano. Protože když mám třeba plný termín prostě jako na svatbu, napíšu klukům z chaty, máte někdo volno a pomáháme sebe. Pomáháme sami sobě přesně navzájem. To tak. Hele, já dneska prostě zítra fotím a nemám objektiv a nemám foťák a prostě staro něco. Já naposled náš kamarád okradl jeho technika od auta a neměl prostě a my jsme ho pomohli všichni, každý ho dával něco a už má technika, může jít pokračovat jako pracovat. Já, to prostě jako ty lidi fakt musí změnit ten mindset, jo, a nemusíš jako myslet, jako, že to je můj konkurence, on mě vezme jako prostě klienty. Ne, to je tvoje chyba, že myslíš takhle a to je tvoje chyba, že pořád seš na jeden místo. Musíš vymyslet jinak a musíš vymyslet, nebo musíš hledat ty chyby, které to máš a opravit, jo, a dát lepší. Ty chyby tady. Přesně to tak. Jo, takhle to funguje. Kluci, jestli někdo chce na chatu, tohle rok s námi, tak napište. Dobré, už se blížíme do finiše. Můžeme se bavit o něčem méně příjemným třeba. Měl jsi někdy jako problémy kvůli tomu, jako, že nejseš rodilej Čech, nebo kvůli češtině? Jo, jsem měl. Spoustakrát stalo. Takže se do tebe jako lidi prostě jako navážejí, že jako mluvíš blbě česky, nebo? Jo, tak to je normální, ne? Nemuselo by být, víš? Já, jako nemusí, ale to je normální zase. Už jako ten člověk je zvyklý po tohle pár let. On je vždycky třeba, kdy ten člověk dělá rezervace, tak 90% dělají rezervace ty holky. Jestli mě rozumíš. No jasně. Jo. A ten kluk nic nevidí. Nebo nic neví. Jako. No a kdy půjdeš na to zkoušku a přijde ten kluk a on vidí, že jsi černý, nebo jako, že... Jo, tak jako necítí dobře. A přitom ty černý vůbec nejseš, že jo? No, tak prostě máš přízvuk a takhle a za chvíli pojede. Říká, já mám něco co dělat a jede pryč a po 5 minut nebo půl minutku jako napíše SMS-ko pro jeho přítelkyni, že jeho tata je rasický a nebude chtít tohle fotografa. Jako, že... To se ti stalo? Jako fakt? To je docela smutný. No, tak to je. Vnímáš to víc jako třeba v Čechách, jakože Češi jsou víc takový? Ne všude.
Všude jako po celém světě to je takový? Je to všude. Dobré, jdem končit nějakým příjemnějším tématem. Yes. Jakou nejbláznivější nebo nejdojemnější situaci jsi zažil na svatbě? Zažil jsi něco, co tebe fakt třeba jako rozbrečelo? Jsi jako cíťa na svatbě? Jo, jako obřady někdy, víš, jako... Když jsou tam hezký ty Když jsou sliby. fakt hezký ty sliby a slyšíš jako fakt pořádný a rozumíš, víš, protože já někdy mám problém, jak oni někdy jako mluví v tichý, tak jako nerozumím. Jo. A někdy jako kapka a kameraman smíje na tebe. No a jakože, jo, to stalo párkrát, víš. Jsme citliví kluci prostě. No a nebo jako, že prostě jako tatínky, jako kdy mluví před obřadem, před obědem. Ty poslovy, ty jsou silný. Jo, to je, Jo. některé tatínky fakt umí, jo, a nebojí jako říkat všechno a tak dál a prostě... Je to zase člověk od člověka, no, že Jo. někdo Jako se nebojí to procítit prostě a říct to na té svatbě. No, jak já nebylím s moje rodiče, nebo jako nemám rodiče, teď hned o mě, jakože do hodiny třeba autem, nebo jako vedle mě, nebo něco, tak to prostě to pro mě ty rodiče jako vždycky, jakože... Ti je to připomene. Jo, je to strašně moc. Byly maminky předtím, ale teď jak mám to dceru, jo, takže je to... Tak vnímáš ty tatínky. Jo, tak je to úplně jako jiný, no, vidím to úplně jako jinak, no. A vidím, proč ten tatínek přežil jako celou dobu svého dcera. A už teď jako půjde pryč jiný chlap, je to prostě jako, že jo, je to silný, no. Tohle to fakt mám rád, no. To nás čeká v paty, vole. No. Mám rád tohle, no. Jak vidíš svoji budoucnost? Já vždycky jsem říkal, že do 45. Jo. Teď už to prodloužil do 50. Ty si to hele, doufám, že to bude do 45. Doufám. Jo. Co pak? Co pak? Pak rodinu. Nebudeš se pak věnovat už jako focení? Takže máš v plánu prostě do 45 zhruba fotit svatby, živit se jako fotograf a pak to prostě pověsíš na hřebík. Jo. A Já děkuji za všechno, co mě dala. to je hustý. No. A už jako jdeme dál, protože já fakt nechci v 50 jako běhat na svatby. Moje kolena teď jako někdy takhle děláš takhle, trk. Na orchestra tam, ty vole, to nechceš. Takže prostě jakože nechci zase jsem přežil jednokrát, že my jsme byli takhle parta fotografů a jeden říkal, no jste viděli tohle kluk a pak říkal, no ten je starý, ten už jako jestli hodí ten foťák, je lepší. No, já jsem smál, ale jako jsem pak říkal, ty vole, tak za chvíli taky budu starý. Tak fakt, ty mladí lidi budou na mě mluvit takhle. Je fakt, že u nás jako fotografů se ten věk řeší, no, že asi máme prostě jako nějakou životnost. No. Takže radši jako, že půjdeš dřív, než jako začínáš dělat blbý věci, protože co nejvíc stárneš, co nejvíc jako seš zavřený a máš tvrdohlavu a nechceš zmínit věci, které fungovalo před 10 lety, protože pořád máš na hlavu, že pořád to funguje. A nechci prožít to. Ale ty věci se vyvíjejí, i ty trendy se mění. Přesně to tak. A už teďka je vidět třeba... Že jsem na Instagramu mín teď, protože já mám dceru. Jasně, chápeš? to taky. Tak já nevidím ty trendy jako pořád. Ale třeba i ty vnímáš třeba, jakým stylem dneska pracují jako 20letý fotografové a už tam vidíš třeba jako rozdíl mezi tím, jak pracujeme my. No. Přesně to tak, no. Takže ten člověk musí být fakt chytrý. Jo, a to je právě proč říkám, že je to business. Takže musíš fakt jako makat pořádně, jak jsi mladý, jo, a vymyslet nějaký plán, co budeš prostě dělat po 50 lety. Od ten čas, že máš 20. Ne od ten čas, že máš prostě jako 45. No jasně. Jestli mi rozumíš. Protože 5 let nebudeš nic dělat tam. Nebudeš mít jako čas vůbec. Za 5 let nic nestihneš. Přesně, jo. Ale jestli vymyslíš na to od ten čas, že máš 20, tak máš možnost fakt jako vydrat hezký peníze a končit v 50 a jsi jako král prostě. Je to úplně jednoduchý prostě. Na začátku hned vezmeš, jednoduchý, vezmeš na začátku hned hypotéku, koupíš baráček, necháš to na pronájem, na konci v 50 lety prodáš ten barák, to bude vysoký prostě rozdíl. Jestli tam máš něco ještě v banka, tak to platíš a zbytek peníze vezmeš to do Asie
protože ty peníze, co tady budeš mít 1 milion, 2 miliony, 3 miliony, tak to potom budou tam ještě jako víc. A v Asii můžeš žít úplně jako na pohodu. Třeba je to úplně jako jednoduchý plán. Pro tebe je ono. Tak ty jsi cestovalej vlastně a můžeš žít kdekoliv jako na světě. A myslím si, že jako spousta českých nescestovalejch starých fotografů. Ale jestli jsi zavřený na tu komfortní, jestli jsi pořád na tom komfortní zóna, tak nic nedáš na tvůj život. Musíš vždycky jít ven z tu komfortní zóna a prostě jako... A něco zažít. Zažít trošku, no. A hlavně teda udělat si jako nějaký plán, no. Jo, plán. Yes. Jo, plán je to fakt jako strašně moc důležitý. Přemýšlet a to je jenom fakt myšlenka napsaná s nějaký datum, jo, a už máš plán. Jo, fakt, jako, to všechno je takhle na život. Jestli jenom promyslíš na to trošku, jo, jsem říkal, jak si dát spolu workshop. Kdy? 2020, bum, covid. Myslíš, že jsem zastavil? Ne, dobrý. 2020 už je pryč, 2021, jo, nebude covid, s velkým nebude covid. Nebude covid. Jo, takže vlastně díky tobě už nebyl covid. No, přesně. Jsi to zařídil. Přesně to tak. Protože jsi to napsal velkým. Prostě. Co jsem říkal předtím, if you think big, you will be big. Jo. Prosím vás, to, že skončil covid v roce 2001, tady máte člověka, kterým za to můžete poděkovat, protože Denis si to napsal velkým písmem, že nebude covid. Hele, prostě taková ta hlava funguje, no. Jo, je to pravda, no. Víš, jako ta hlava funguje, no. A je to fakt jako... Mě to pomáhá strašně moc. A překvapivě to jde občas strašně jednoduše. Že si fakt řekneš, že tohle tak prostě bude. Jo, a jdu si za tím a prostě jsi schopný toho dosáhnout. Úplně jednoduchý. Napište všechno. Prostě napište všechno, co chcete. My lidi dokážeme obrovský věci. A to bude mít plán. Je to úplně fakt jednoduchý. Kdybychom si teďka všichni napsali třeba zrušíme hladomor, tak by se to stalo. Zase jako musíš být... Víš se, jako, taky ksi ty vole, jako, nevím, moja máma ať bude zdravá. No jo. Hele, Denisi, dík, že jsi přišel na talk. Taky děkuji moc. Moc mě to bavilo. Myslím, že bychom to mohli pak zopakovat ještě, než půjdeš do důchodu. Yes. Za těch 5 let. Nejdýl za těch 5 let si pohovoríme znovu. A dík, že jsi přijel. Taky děkuji. A vidíme se vlastně brzy. Jo, vidíme se. Na nějaký akci. Jo, spousta akcí mám to dalo spolu. Ano, je to tak. Těšíme se. Díky. Díky. Mějte se. Čau, čau. Ahoj.